za představení, za slovo a taky hlavně za možnost tady před vámi vystoupit a představit vám výsledky své práce nebo naší práce. Ještě snad toto bude to vláda. Ještě jednou tady jsme z Bengovy univerzity, to znamená náš rajon je Jihomoravský kraj a ten jsme také, jemu jsme se věnovali v našem výzkumu, nebo ten výzkum je teprve ve fázi vytváření databáze, evidence, ale i astromořadí. To znamená, ten můj vstup dnešní tady chápejte spíše jako informativní vstup a možná s nějakou aplikační částí se tady setkáme v příštích letech. Tak, co se týče osnovy toho mého vstupu, tak bude se opírat o tři body. Nejprve bych se chtěla věnovat tomu impulzu, proč vůbec Mendelova univerzita Mendelovy aleje. Potom bych ráda řekla pár stručných informací k tomu, jaký je stav mapování alejí v současnosti a potom představím plán dalších prací, který je zatím velmi stručný, protože je potřeba na ně ten plán, aby mohl fungovat, je potřeba najít jak finanční, tak personální kapacity. Tak, takže k tomu vývoji, k té historii, jak jsme se dostali k mapování alejí, bylo to v červenci roku 2015, kdy nás oslovila Arnika se svým záměrem zmapovat moravskou část ve smyslu tedy vyskytu prvků alejí a stromořadí, na což my jsme reagovali velmi pozitivně, protože pro nás je to něco, co velmi dobře zapadá do koncepce našich výukových a výzkumných aktivit. A v té první fázi mapování jsme se rozhodli, že se vydáme cestou zapojování studentů, kteří tady budou v rámci svých závěrečných prací zpracovávat tu jednotlivou dokumentaci prvků, ať už ale i třídy či stromořadí. Musím říct, že v první fázi to bylo docela těžké, našli jsme jenom jednu studentku, je to moje kolegyně Emma Stehnová, která tady sedí v publiku a tvořili jsme po obsahové stránce společně tu prezentaci a ona je hlavně tím, který zmapoval největší část zatím Jihomoravského kraje a má tady největší přehled o výskytu prvků v Jihomoravském kraji. A protože tedy nebylo možné získat těch studentů v té první fázi více, tak jsme se rozhodli zapojit do toho i studenty v rámci běžné výuky, takže v rámci předmětu obnova venkova studenti mapovali v rámci praktických cvičení. Ale v té době tedy jsme s tím začínali, neměli jsme představu, každý ze studentů dostal přiděleny tři obce, souhrnně zmapovávali okres Brno-Venkov, což je největší okres Jihomoravského kraje. A začali jsme trošku narážet, protože se vlastně ukázalo, že objem těch prací je poměrně náročný. Nicméně studenti tu práci odvedli velmi, velmi odpovědně, ale pro příště to pro nás bylo poučení, aby jsme pro další, pro studenty snížili objem těch prací, protože tam byla snaha, důraz na to, aby zmapování prvků v rámci jednotlivých katastrů nebo jednotlivých správních oborů obce byly opravdu detailní a šly úplně do těch nejmenších polních pěšinek a podobně. Takže proto tedy potom to uvidíme i na té výsledkové části, která tady bude stručně představena, tak tam opravdu se sbírá poměrně velké množství prvků. Přece jenom potom v průběhu toho času, který jsme věnovali také osvětě a propagaci, myšlenky, mapování alejí, tak se podařilo získat další studenty, závěrečné, kteří v rámci svých závěrečných prací zpracovávají mapování některých menších území. Zatím tedy máme pokryto víceméně celé území, ale máme tam velké mezery, ještě budeme potřebovat nějaké další kapacity sehnat. Co tedy nemáme s rukou a s ochoty studentů, tak domapováme v rámci výzkumných aktivit na Ústavu aplikované krajinné ekologie. Co se týče metodiky mapování, tak jsme vycházeli z metodiky Arniky, to znamená, klasicky jsme zaznamenávali jak kvantitativní parametry typu
výška průměrného jedince, obvod kmene a tak dále, tak i kvalitativní parametry, zdravotní stav, úplnost a podobně. A v rámci naší odbornosti jsme si k tomu ještě přidali další dva širší okruhy. Jedním z nich je posouzení každého prvku zvlášť z hlediska krajinotvorby, příspěvku ke krajinotvorbě, a potom dohledáváme aleje v rámci historických podkladů, jestli se tady ta alej, která se v současnosti v reálu v terénu vyskytuje, se vyskytuje tam již v nějaké dlouhodobé historické perspektivě. Zatím vycházíme jenom z těch nejdostupnějších podkladů, což jsou mapy druhého vojenského mapování. Plánem je rozšířit tady ten historický vhled, tu historickou perspektivu ještě o další podklady, ale na to už tedy potom budeme muset mít nějaké externí zdroje. Tak jinak ještě určitě stojí za zmínku, za připomínku, že nás při tom mapování Arnika podpořila, takže měli jsme nějakou podporu ještě nad rámec toho, co byla fakulta schopna do toho v rámci nějakých terénních výjezdů investovat, ale přece jenom takové ty soužitější analyticko-syntetické práce, ty už bude potřeba potom podpořit nějakým projektem. Tak, tady máme jenom takové stručné shrnutí, které okresy v rámci Moravského kraje jsou zmapovány. Moc jich není, jsou jenom dva, ale plánujeme většinu toho území zmapovat do konce roku 2017. Chybí nám úplné pokrytí okresu Hodonín, který už je tedy započat v rámci mapování, ale zatím ještě tedy kapacity scházejí. Tak co se týče takové malé statistiky z toho, co je hotovo, co se dá nějak ze všeobecnit, tady v té první části výsledků představím práci studentů, kteří tedy mapovali ty aleje v rámci předmětu, v rámci semestru, v rámci svých terénních cvičení, našli v rámci okresu Brno-Venkov, který je tedy, jak už jsem říkala, největším okresem Jihomoravského kraje, tak se o to samozřejmě odvíjí i ten největší absolutní počet prvků, který se dá předpokládat i na základě těch dílčích výsledků z jiných okresů. To je jaksi logické, ale vypadá to, že to bude i opravdu relativně nejpočetnější okres. Takže těch prvků, které zmapovali, bylo 718. Musím tady ještě říct, že opravdu ta práce těch studentů byla velmi pečlivá, odpovědná. Zasloužili si za to velkou pochvalu, no a svědčí o tom tedy i ty výsledky, kterých se dopátrali. Většinou se tedy jedná v tomto okrese, ale ono to bude moct být ze všeobecnitelné na základě těch dílčích výsledků, už to vidíme, že se většinou v okrese nebo v Jihomoravském kraji jedná o stromařadí, ale jsou méně vzácné, tady je to 1/3, tady tvoří aleje, ale většinou těch alejí je významně méně a většina prvků se nachází samozřejmě logicky ve volné krajině. Tak, co takového zajímavějšího může být, tak je, že vlastně čtvrtina těch prvků, které byly mapovány v rámci okresu Brno-Venkov, je v tom obvodu v prsní výšce do 50 cm, to znamená, dá se z toho usoudit taková jaká ze všeobecnující informace, že v okrese dochází k hojné obnově, ale i hojné výsadbě. A to tedy jsou, jakoby, to se týká využití těch průměrných jedinců, nejsou to dosazované aleje, ale typické jako nově zasázené aleje. Možná jenom tak jakoby nástinem, aniž bych to nějak dál rozváděla, bych jenom poukázala na skutečnost, že obnova alejí v Jihomoravském kraji obecně je taková, je tam patrná určitá nekoncepčnost, v dosazování třeba ovocných alejí úplně jakoby nesouvisícím druhem dřeviny a také ten způsob výsadby se zdá být poměrně problematický. Nejsou to ojedinělé případy, je jich docela hodně, z toho, ale zatím vychází problém z těch terénních pozorování. Nešla jsem do nějakých větších podrobností, ale už jakoby na úrovni obcí, tak jak když se člověk pohybuje v tom terénu, tak se ho občas lidé ptají, co tam dělá, co tam pohledává, co tam chce a proč jim šahá na stromy. Tak se dá vypozorovat určité tendence, které
hovoří jasně v takové jakoby nějaký porušený kanál mezi obci a krajem, obcemi a krajem, že v podstatě ty výsadby nových alejí mnohdy to jim dochází, aniž obce by o tom byly informovány. Tak, ale to jenom na okraji a je to typický případ Jihomoravského kraje, o jiných případech nevím. Tak, co se týče takového dalšího ze všeobecnění, největší počet alejí a stromořadí tvoří listnaté okrasné stromy, o něco méně připadá na ovocné stromy, a to je tedy případ okresu Brno-venku, kde bychom to měli ze všeobecnit na celý Jihomoravský kraj, tak tam budou velmi významně převažovat právě ty ovocné dřeviny. Zdravotní stav tady na území tohoto okresu všech alejí byl hodnocen poměrně příznivě jako dobrý nebo výborný. Pouze v pár případech byl vyhodnocen jako katastrofální, ale tady musíme brát v potaz, že to jsou skutečně jakoby, nechci říct přímo laické hodnocení, protože přece jenom už jsou to studenti, kteří mají za sebou nějaké penzum informací, ale přece jenom nejsou to arboristé, to znamená, je to malinko zkresleno, ale určitou vypovídající hodnotu to má. Musíme si také uvědomit, že nehodnotí zdravotní stav jednotlivých stromů, ale celé té aleje. K tomu také ještě úplnosti. Těch jednotlivých prvků z pravidla hodnotili jako úplné. Co se týče takového jakoby, zase spíše povrchního, ale přece jenom nějakého závěru ve vztahu k bezpečnosti silničního provozu, v rámci těchto prvků většina jich byla zakládána až za drenážním příkopem, těch nejfragmentovanějších, zejména silnic, takže ho lze hodnotit jako méně konfliktní. Tak tady už se dostáváme k okresu Vyškov, což je druhý z těch zmapovaných okresů, druhý a poslední. Ostatní jsou tady jenom rozpracovány. A tady můžeme hovořit o 224 prvcích, které se zde vyskytují. Většina opět je tvořena stromořadími, ale tady už vidíme určitou rovnováhu mezi stromořadími a alejemi. Tak nejčastěji jsou zastoupeny listnaté okrasné dřeviny a na druhém místě potom ovocné dřeviny, takže podobný případ jako v okrese Brno-Venkov, ale už z těch dílčích výsledků bude patrné, že tam opravdu budou v celém kraji převažovat ovocné dřeviny. Tady vidíme vyjádření na grafu. Co se týče zdravotního stavu dřevin, také většinou je hodnocen jako výborný nebo dobrý, to znamená pozitivní zpráva. A stejná situace je ohledně tedy té konfliktnosti nebo potenciální konfliktnosti v dopravě a prvky jsou zde spíše neúplné. Myslím, že takové ty jakoby, konkrétní příklady, že můžeme přeskákat, možná už bych se pověnovala tomu plánu těch příštích kapacit. Máme tedy v plánu celý Jihomoravský kraj domapovat, udělat si jednotnou databázi, aby jsme na ní v rámci ní potom mohli vytvářet nějaké praktické aplikace. A to je tedy pro nás výzva do budoucnosti, stejně tak jako rozšířit mapovací práce ještě na sousední kraj Vysočina, kde tedy ten průzkum terénu v tomto smyslu je zatím prováděn jenom na malém území a v podstatě ta databáze neexistuje. No a potom také takovou největší výzvou do budoucna je, abychom nalezli nějaké kapacity, nějaké dotační programy, které by nám pomohly právě v rámci těch praktických aplikací potom posouvat ten výzkum dál. Takže to je zatím ode mě všechno. Já vám děkuji za pozornost.